Dobrý den. V tomto videu bych vám ráda představila aplikaci Pravopis. Aplikace vypadá takto, má v logu měkké a tvrdé i a je dostupná pro zařízení Android i iOS. Po spuštění uvidíme základní obrazovku, kde se nám nabídne ve verzi zdarma asi 20 kartiček a lze si za necelé euro připlatit dalších 200 kartiček. Tato aplikace procvičuje pravopis, je vhodná zejména pro druhý stupeň základních škol, případně v některých cvičeních i pro pátou třídu základní školy pro první stupeň a lze ji využít i na středních školách. Kromě toho, že zde procvičuje pravopis, je na ní zajímavé i to, že jsou zde ukázky z literárních děl. Když se podíváme na příklad, tak zde uvidíme první cvičení, je zde ukázka z Aloise Jiráska z filozofské historie a v této jedné větě je nutné doplnit několik pravopisných jevů. Když zde nyní náhodně naklikáme nějaké odpovědi, mohu si i hned dát jejich vyhodnocení a uvidím, že jsem měla 5 správných odpovědí a 2 odpovědi špatně. Což se mi zase opět zdůrazňuje pomocí tady grafického znázornění a mohu si i hned podívat na zpětnou vazbu, kliknout si na otazníček a vidím zde vysvětlení daného jevu a mohu se poučit, co jsem udělala špatně. Případně, když si kliknu i na zelený otazníček, zjistím, proč jsem odpověděla dobře. Pokud kliknu na další, mám zde ukázku z dalšího jevu, z další literatury, například od Evy Kantůrkové Démon nečasu. Tak to mohu pokračovat dál a budou se mi zde načítat další literární díla s dalšími gramatickými jevy. Vzhledem k tomu, že jsou zde i díla, která jsou ze starší češtiny a jsou zde i jevy, které se probírají právě až na druhém stupni. Doporučuji tuto aplikaci nejdříve k projití a usouzení z toho, zda už ve třídě tento jev byl probrán. Můžete se zde setkat například i s trénováním přechodníků, nebo zde studenti musí rozhodnout i jev, zda se například slova píší zvlášť nebo dohromady. Což samozřejmě je nutné usoudit, zda už třeba v 6. či 7. třídě je tato látka probrána. Jak vidíte, tak zde lze dokoupit tedy za 0,89 centů další kartičky a budete zde mít množství literárních děl z české literatury, zejména 20. století.